londýnské City v rámci své práce potkáváš řadu investičních strategů, analytiků, jakou oni dnes mají náladu? Řekl bych, že ta nálada se postupně lepší, to zcela určitě, nicméně je tu stále velká dávka opatrnosti, kterou zdůrazňují. Dá se říct, že právě ten rychlý růst na trzích, který sledujeme v posledních týdnech, vlastně už měsících, tak je nutí k té opatrnosti a nechtějí, aby se opakovalo něco podobného jako v minulosti. To znamená rychlý růst akcí, pak dramatický pád a velké ztráty. V posledních 2 měsících přicházejí zprávy z trhu práce, co se týká investičního bankovnictví, že doslova hon na makléře nebo na analytiky. Jaká je tvá zkušenost? Je to tak aktuální? Řekl bych, že to záleží na té, které konkrétní firmě a její politice, kterou praktikovala v těch měsících toho nejhoršího, co jsme zažívali. U některých firm, jako je Barclays, zcela určitě je velký zájem o makléře nebo obecně o bankéře, pokud to tak můžeme říct. U jiných, jako například ING, já jsem nedávno měl možnost mluvit s šéf-ekonomem ING v Londýně, Jamesem Knightleym, ten říkal, že vlastně nenabírají nikoho nového, že pouze přesouvají síly z Amsterdamu do Londýna a takových firm je samozřejmě také více, čili záleží na konkrétní firmě. Londýn byl v posledních 2 letech postižen rapidním propadem cen nemovitostí. Jaká je dnes situace, jaký je tvůj subjektivní dojem? Rostou ceny domů a bytů v Londýně? Opět záleží na tom, o kterou konkrétní nemovitost, respektive ten segment toho nemovitostního trhu jde. Myslím si, že u těch dražších nemovitostí, protože se staly poměrně levné, tak je tam velký zájem ze zahraničí a postupně se ten trend negativní obrací do pozitivního teritoria. Je tam zájem o ty dražší nemovitosti. Na druhou stranu ten střední až nižší segment, tam si myslím, že jsme u dna, ale dramatický obrat se čekat nedá. Myslím si, že i nájmy jsou stále buď klesající, nebo zůstávají na stejné úrovni, jako byly v nedávných měsících. Zpátky na akciové burzy, ty od března přidaly okolo 50-60%. Myslíš, že ten růst je postaven na zdravých základech a bude dál pokračovat? Řekl bych, že část těch základů je určitě zdravý, nicméně určitě tam platí ta opatrnost, kterou jsem zmínil na začátku. Myslím si, že ten růst byl hodně agresivní a že do značné míry jde o jakýsi psychologický momentum, které asi vyprchá a dojde na korekci. Otázka je, jak výrazná bude.